Mezi tím, co se Američané snaží zatáhnout do občanské války Turecko, severolibanonské město Tripolis se potýká s dalším násilím, údajně spojeným se syrskou krizí. Média mluví o střetech alavitů se sunity, nebo mezi pro- a antisyrskými militanty. Skutečnost je ale trochu jiná. Každý v Libanonu ví, že salafisté ze čtvrti Jabal Mohsen jsou podporováni hnutím ze 14. března bývalého libanonského premiéra Saada Haririho a Saudskou Arábií. Dobrým příkladem je loď Luftalach 2, která byla před pár měsíci v Tripolisu zadržena se 150 tunami zbraní z Libie. Following this, several other cases of attempted arms smuggling in Lebanon and specifically near the border with Syria have been uncovered. This has been accompanied by the emergence of armed Salafists in northern Lebanon, together with the arrest of individuals charged with affiliation to armed terrorist groups. Now Syria's envoy to the UN, Bashar Jaafari, has sent a letter to UN Chief Ban Ki-moon stating that Lebanese areas near Syria's border are incubating terrorist elements and becoming weapons depots. Jaafari said that weapons were being shipped to these areas and that the head of the so-called Free Syrian Army, Riyad al-Assad, had recently arrived in Lebanon to set up a buffer zone. The US is trying to establish a buffer zone in Tripoli and we are not allowing it. When US Congressman Joseph Lieberman visited North Lebanon, violence erupted here. When McCain came, the clashes erupted again. And these clashes came as a result to the CIA report, which came out several days ago claiming that North Lebanon is the best environment for creating a buffer zone for the so-called Free Syrian Army's militants. We all know who is paying for the weapons, some of the region's security services and some politicians who are meeting with the government officials. The army is doing its job, but what is required is that all arms except those of the resistance should be handed over. The same forces that are intervening in Syria are also intervening in northern Lebanon and Tripoli. There is a plan to create a base for terrorism in Tripoli and force all the Sunnis in Tripoli who support the Syrian government to leave the city in order to create a zone for one specific political movement. Libanonská vláda nedávno oznámila svou politiku pro oddělení země od konfliktu v Sýrii. Pohraniční střety mezi syrskou armádou a ozbrojenými gengy na hranicích ale pořád pokračují. Proč pak asi? V Turecku náznaky destabilizace probíhají na jihovýchodě země, kde militanti z kurdské strany pracující začali stupňovat své útoky. 21 mrtvých při nedávných střetech a 9 mrtvých při nedávném bombovém útoku jsou jen jedny z mála příkladů. Kdo ale za tím vším stojí? Podněcování syrského konfliktu ze strany Turecka znamená smrt a rozpad moderní země. Turecká strana AKP v čele s premiérem Erdoganem tvrdí, že tyto militanty vyzbrojuje a ukrývá syrská vláda. Tento problém je ale daleko komplikovanější, než se zdá. Loni na podzim izraelský ministr zahraničí Lieberman prohlásil, že se Izrael Turecku pomstí za to, že požaduje omluvu za útok na flotilu svobody tím, že bude vyzbrojovat kurdské militanty. Americký novinář Seymour Hersh zase tvrdil, že CIA vyzbrojovala a cvičila iránskou odnož kurdské strany pracujících, PEJAK, pro útoky v severozápadním Iránu. PEJAK má základny v severním Iráku nebo také v iráckém Kurdistánu. Pokud by Izrael chtěl vyzbrojovat kurdské militanty, tak irácký Kurdistán je pro ně nejlepším místem. Objevila se spousta zpráv, že prezident Kurdistánu Masud Barzani vyzbrojuje syrské militanty s pomocí Mossadu a CIA. Podle všeho to vypadá, že Barzani, který je teď jediným lídrem Kurdů v regionu, se CIA spolupracoval už od 90. let, kdy se CIA snažila sjednotit všechny irácké opoziční Kurdy. 14. srpna americký velvyslanec v Turecku Francis Richard Don Barzani ho skritizoval za to, že s terorem kurdské strany pracujících skoro nic nedělá. Katarská režimní televize Al Jazeera navíc nedávno uvedla, že Barzani vytvořil výcvikové tábory speciálně jen pro Kurdy, kteří budou vysláni do Sýrie, aby zaplnili bezpečnostní vákum poté, co padne syrská vláda a její bezpečnostní složky. I když to v podstatě vypadá, že CIA a spol. Ovládají celý jih Turecka s výcvikovými tábory teroristů,
se syrskými uprchlickými tábory a se základnou NATO. Operace provádí také přes Irák a evidentně i přes Libanon. A tohle jedině znamená, že celý region je v totálním ohrožení a na pokraji megaválky. Lídr libanonského hnutí svobodných patriotů Michel Aoun oznámil, že Katar a Saudská Arábie ohrožují existenci Libanonu. Tyto konflikty také ohrožují i existenci Turecka. Erdogan si myslí, že vybuduje nové Otomanovo impérium. Ale za jakou cenu? S kurdskou stranou pracujících a s miliony alavitů a sunitů je Turecko časovaná bomba a dá se říct, že nejvíce rozložitelná země na světě.